Ve čtvrtek 8. března byla v sušáku Rožnovského skanzenu slavnostní vernisáží zahájena výstava Alojze Barcucha, řezbáře z Kateřinic u Vsetína. Více než 60 prací dokládá jeho krátké, ale intenzivní období tvůrčí činnosti. Věnoval se především vnukům a vnoučatům, čili vyráběl pro ně jak kolébky, tak i hračky, loutky, koníky. Můj tatínek první, co teda si pamatuju, co udělal, tak udělal teda pro bratra koně, protože my jsme byli tři holky, on jediný syn, tak mu udělal koně a náš otec měl koně strašně rád. Ten houpací kůň byl u nás, byl prostě perfektní, protože měl hřívu, sedlo, no prostě byl perfektní, že my jsme ho jako děcka dořádili a z něho zůstalo jenom torzo. Alojz Barcuch vyřezával také užitné předměty, nástěnné talíře, bysty nebo reliéfy. Chybělo málo a celé dílo zůstalo navždy veřejnosti neznámé. Po umělcově náhlé smrti v roce 1975 uložili jeho příbuzní všechny dřevořezby na půdu. Jako sběratel mi to nedalo, abych se na ty výsledky jeho práce nepodíval, takže jsem se vypravil na tu půdu. No a tam jsem zjistil, že tam jsou uloženy opravdu skvosty. Největším přínosem tvorby Alojze Barcucha je zachycení podob pasekářů a skutečných lidí žijících v Kateřinicích a nejbližším okolí. Výstava bude ve Valašském muzeu v přírodě k vidění až do konce letošního června.